Já vás zdravím z nákupu s maminkou v Lindexu. Tato akce se koná 2krát do roka. Nevím jak vy, ale my jsme se s mojí dcerou rozhodli, že dneska určitě si něco hezkého koupíme. Tak dneska jsme na nákupech s Lindexem, tak co jste přišla nakoupit a jestli nakupujete v Lindexu? Ráda nakupuju v Lindexu, líbí se mi v oblečení na ty děti, jsou barevný, některý jsou dospělí ženský, což mě jako překvapuje a přestože mám 4letou holčičku, tak někdy už se chová jako dáma, ale těším se na to, že určitě musím objevit něco s Elzou a Anou, bez toho domů přijít nemůžu, takže se těším. Ta moda je zase jako nová, jiná a mně se líbí, že je taková jako barevná a hravá. To mě na ní nejvíc baví, protože mám ráda, když děti jsou, přestože Teodor dneska teda přišel v šedé, ale já mám ráda, když jsou ty věci barevné, když jsou tam ty dětské motivy a nemusí být úplně děti oblečené jako malí dospělí, to já takhle jako nemám. Do Lindexu chodíme nakupovat, protože já mám pocit, že tady se dá sehnat jako krásné věci a i takové ty věci, jako jak tomu říkám, takový ty obyčejnější za hrozně jako fajn ceny a miluji akce takový to, že 3 za 2 a podobně. Takže Anetka roste každou chvíli, tak je fajn, že právě nakoupím ve velkým a relativně za málo a hlavně to je kvalitní, což je fajn, protože ona to nosí, přežije to pračku, sušičku a pak to jde vždycky ještě jako v balíčku dál, protože můj brácha čeká holčičku teďkon, takže já to zase zbalím a takhle mu to šoupnu dál a vím, že když já zase budu mít dítě, tak se mi to zase vrátí a furt to bude kvalitní. Tak já jsem ráda, že jsem dneska mohla přijít, protože moje starší dcera Helenka, vlastně teď jí bylo 8, tak má party halloweenskou, vlastně narozeninovou. A mají tady úžasný čelenky, já vám je takhle ukážu. Je super. Takže pro všechny holčičky, které přijdou, tak jsem musela samozřejmě nakoupit čelenky, protože by se poprali, kdyby byla jenom jedna. Mám značku Lindex ráda moc. Mně se hrozně líbí ten výběr, co tady je pro ty děti. Takže Vojtu tady oblíkám úplně pravidelně. Dneska jsem tady ještě nic nekoupila, ale určitě se chystám. Líbí se mi teďka tady ta Halloween kolekce, co tady je a zháním nějakou kombinésku na zimu, tak myslím si, že určitě najdu. Já jsem přišla nakoupit takový v podstatě základy typu bodíčka a tak, protože si vlastně pořád ještě neuvědomuju nic, co se týče těch rozměrů toho, jak rychle prý ty miminka budou růst a rostou. takže takový jako základní ponoštičky, podíčka a rostomilosti. A zatím teda vlastně to jediný kritérium, podle kterého to vybírám, je to, do jaký míry to mně připadá roztomilý. Ještě vůbec nemám takový ten smysl pro to, co třeba bude praktický. Asi teprve přijde. Já k tomu mám hned několik důvodů, tak zaprvé jsem v očekávání, v lednu se mi narodí druhý potomek a chci nakoupit nějakou novou výbavičku. Budu tedy nakupovat neutrální, protože ještě nevím, jestli to bude holka nebo kluk, tedy ono by se to už mohlo vědět, ale chceme si to nechat jako překvapení. A druhým důvodem je můj chlapeček, který mu jsou 4,5 roku a prostě roste jako z vody, takže nemáme podzimní a zimní oblečení a jsem ten typ maminky, která nakupuje výhodně a má ráda různé slevové akce, takže jsem tady dneska prostě nechtěla chybět.